New York, I feel it riding in my top. OK, takže čau lidi, nás u dalšího videa, jestli rovnou řeknu to takhle, jestli bude se ne reprák, ale větrák, který jsem moc omlouvám, teď jsem si větral počítač, ať je ready na natáčení a tentokrát tak jsme v Rails of Ostrava zase v Robloxu, což je prostě simulátor tramvajáře, jestli to říkám správně, pro Brňáky, no pro Moraváky, prostě šalináře. A jak to uděláme, já bych dal nějakou ČKD Tatra, jak to vypadá, no to ne. Jak vypadá tohle, a takhle, tak já bych šel rovnou na že by interaktivní kabina, ne, to se necháme na další díl, takže kdybyste chtěli další díl z Rails of Ostrava, napište prosím nějaký komentář, OK, jak vypadá ten Pragominex. Já si myslím, že jo, tuhle tramvaj vezmem. Jsme v frontě, ale jsme na privát serveru, na mém private serveru. Ověřeno tak. Ježiši. Já se to trošku stlumím, trošku mi to... Tak. Takže zapneme hlášení. Pantograf, světla, interiér. Protože venku tma podle téhle hry a je prají 17:52, 18:57 a já tady tak mám polojasno, protože se asi blíží nějaký srážky ke mně. OK, takže když se podíváme na mapu, tak já bych jel, tady jsme teďka, jako ostravské plynárny a já bych jel na přívoz Hlučínskou. Jo, to je fajn, přívoz Hlučínska. OK, takže já si myslím, že můžeme vyjet. Jo, tahle tramvaj se bugla, tak proto nešlo jet. Zazvoníme si. Zkusíme to nevykolejit. OK, tady bych zastavil a nastavíme si, co to bylo za linku. 8. Na přijde s Hlučínskou. Plynárny start time setting, takže 18:00. Jo. 19. V tom případě 01 si dáme, tak. Jako prý, že se chystá Rails of Ostrava 2, ze což... Moravská Ostrava plynárny. Příští zastávka Křižíkova. Já doufám, že vám to tam neřeve a nemělo by. Je možná to ještě trošku stlumím. Tak. Já se omlouvám, takže... Chviličku jsem to nahrál. A navíc, když už jezdím, tak s interaktivkou.
Okay, jo, aby jsme tady nebyli rok, tak jo, zavřít dveře. Dobrý, je to Arkham. Příští zastávka je Křižíková. Křižíkova. Příští zastávka Muglinovská. Trochu to přejíždím, no. Co tam dáme? Třeba sedmičku. Jo. Vážení cestující, čekáme na odjezd podle jízdního řádu. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we will be leaving in a short while in accordance with the timetable. OK, to hlášení mě už štve, takže musím uznat, že líp to hlášení zní v Simt MHD. Z toho jsme točili taky 2 videa, teďka by vám mělo vyjet tady nahoře v kartě. Dám tam asi ten první díl, ať víte jako o co zhruba jde. I když zrovna u Simtu to je jedno. Kdy to byl třeba, co já vím, třeba Fallout 4 třeba, to je první hra, co mě napadá. Ještě dřív tak jsem se naučil tenhle tramvajový simulátor, ne simulátor, semafor, tak. Takže když bude tady a tady, tak můžeme jít doprava, jo, přesně teď. Když tady a doleva, tak doleva a když bude takhle, jenom ne to uprostřed, tak bude moci jet oběma OK, tak to jsem nestihl tak trošku. Já doufám, že si pamatuju, jak to funguje a že když očko, tak tam. Prosím. Tu. Bau. To jsme při nejhorším změnili trasu na hlavní i nádraží. Jo, dobrý. Tady je sad Božené Němcové. Což jako nevím, jestli Božena Němcová měla sad, ale jako ne, tohle berte jako takový joik, no. Nevím, jak to vzniklo a proč je joik. Ne, tady je semafor. Uvolnění, mačkáme, ani nevím, k čemu to uvolnění slouží. Si můžeme jet? Halo? Halo? O. Dobrý, za to se omlouvám. Hold chyba v Matrixu. Nabíráme zpoždění trošičku, nevadí. Hlášeníčko, dáme třeba 0. Vážení cestující, omluvte prosím zpoždění tohoto spoje. Děkujeme za pochopení. Dear passengers, we apologize for the delay. Thank you. Tak já si teďka zahraju na ten raz.
Důl Odra, příští zastávka přívoz Hlučínská, konečná stanice. Prosíme, vystupte. Ano, fakt prosíme, vypadněte. Pardon, sorry. A jedem. Na konci, až to dojedem, tak se... Tak. Na konci, až to dojedem, tak... Tady takhle to vypadá dobře, tak to rozjedem na max. Jo. Aha, tak tady takhle pak. Nic. Takže v tom případě si dáme linku. Služební jízda. Vypnout. Služební jízdu chce. OK, zavíráme dveře. A jede. To tady takhle a pak to vyrazíme. Tady ještě, to bude naposled, co budeme dodržovat předpisy. No a už taky nedodržujeme. Počkej, vy tady můžete takhle to spinovat. Hustý. OK, jedem pořádně, to ohulíme. Je uvolnění, je prostě ručka, by se dalo říct. To zmáčkne. Je. To musíte pak držet nahoře, což se někomu z vás nechce, já to vím. Myslím, že maximálka je 80, ale nejsem se tím 100% jistý. Tak 74 prej. OK, počkáme si někde vykolejíme. Tady doufám, že odbočíme na Moravsko-Ostravské plynárny. Tam bychom to mohli vykolejit. Držím tady výhybku. Mě to nevykolejilo. To je v pytli. No, OK, tak to asi nebudeme zdržovat. Takže... OK, teleportneme to na vozovnu křivou. OK, takže tohle bylo dnešní video z dopravního podniku Ostravy. Ne, z Heroes of Ostrava, respektive z Robloxu. Takže doufám, že se vám tohle video líbilo. Byl bych rád, kdybyste dali like a odběr, při nejlepším ještě komentář. A u dalšího videa zase čau.